To je ještě velký. Se na to přišli, jsou ochočený. Oni šli za náma. Prostě přišli k nám. Když jsme sem přišli, sedli jsme si na lavičku a oni sedli. Ale oni přišli všichni. Jo. A ta velká je vyhnala všechny. I ty velký. To je koláhně. Úplně černý rostliny. Čokáden dávat nebudu. Tak jo, kachňátka, poslední byla banát. Takže dej i ty druhý. Tak to máš. Jaká kachona? Ale ty ostatní jdou tamhle za tím. Můžete navrhnout čapnout kachnu a vzít si domů. Jo, ale jsem si jí dala. Tu černou? To je jedno kero. Já jsem jí Ale dala. tak jo. Nemůžu. Tak kachna bych to zabila. Ona má na zobáku strašně kus. Taková. A jo, že bych to skupil boku. A jak mají to vohávko, nebo co to je úplně naplněný? Jí si zoba. Jak sedí? Má malinký křidílko. Jo. Maminku moc neposlouchaj teda. Nic nemám. Nabídni jim ruku. Dej takhle ruku, mami. Dej takhle ruku. Počkej, chytej ti tak nedávají ten duch mámě. Ty níž, ještě níž dej. Plavne. No už jde první zase, víš, tam nic nemá. Pozor, Ty pozor. odháníš mámě. A máš strašně velký oči. Je hrozně vošklivý ty malinký křidílka. Že vlastně ještě ani nemají. Ježiši Krista, to chci obejmout. Já si můžu vařit kachňátko domů. Ty velký kachně to... A ona je zase vyžene. Ty ostatní kachňátka jsou větší. To jsou malinké. Hej, jsou to jen kachňátka, jen kachňátka. Já nevím, proč já tu mám na hned citrusovou. To zapít, to bude slab. Já nevím, co. Tak já myslím, že ty kachňátka otočí v té vodě zhůru nohama. Ty kachňátka budou tak tlustý normálně, že se potopí. Ale dáme ty spěch.
černý zadek. Teď jdou sežrat káchu. To si 10 kg sádla. Prostě slyšeli to, jestli to bylo. A musela mávat těma křivýkama. Jo, mávat. Kopno. Když se sežrají dvoje sušenky. By něco žrali. Nebudete obědovat. Myslím, že je ta kachna právě, že proto pořád tutě. Proč to tak kváká, tak ne? Ona kváká na ně. On říká, pojďte pryč, jasně mami. Že z toho ochrachtila. Kváčko. Já vidím, že ty bílý jsme my a ta černá je kachna. To máš jako jediná tmavý vlasy. No jo, na ně furt kváká a jdou za ní. Jako máma, pojďte, nezasahujte se. A potom, ještě fotečku. Ty jsi šla najít si to A táta tam někde sedí v listě. Kachna začala potápět hlava, ty menší kachňata taky.